člověk častokrát má na dohled nějaký vrcholky hor a vidí tam ty špice krásný, anebo na obrázcích někde, ve videích. A ty si přímo říkají o to, je provlíkat jak jehly těma našema highlinama. No jenže tady takhle v těch horách je to trošku složitější s tím přístupem. Už nejde o to být jenom slackliner a napnout to tam, ale nejdřív se tam musíme nějak dostat, vyšplhat tam.